Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Tohleto video já jsem vlastně původně ani natáčet nechtěl, ale spoustu z vás v různých komentářích pod mýma videama jste mi psali, jestli bych nechtěl vlastně říct nebo osvětlit to, jak je to se získáním veteránských dokladů. Co je všechno k tomu potřeba, co k tomu potřeba není a jak to vlastně funguje. Já záměrně sedím v mý Škodovce stovce, kterou mám postavenou na veteránských dokladech. A co je vlastně k tomu všechno potřeba? Abyste získali takovouhle hezkou knížečku s takovým osvědčením historického vozidla, to si teď řekneme. Ono to není nic složitýho, jo? Ale přijde mi, že spousta lidí se vlastně toho bojí. Nicméně všechny ty informace najdete na webu Federace klubu historických vozidel, kdy tady máte i webovky, tam je to krásně popsaný, ale vám to řeknu teda z toho mýho pohledu, co je všechno k tomu potřeba. Nejdřív si musíme říct, co je to vlastně veterán. Naše legislativa bere veteránem vozidlo, který je starší 30 let. Dřív tuším, že to bylo vozidla starší 25 let, a pak se to myslím změnilo. Nevím, nechci lhát. Prostě to, co je starší 30 let, je bráno podle naší legislativy jako veterán. První podmínka. Jo? Druhá podmínka je ta, že to motorové vozidlo, ať motocykl či auto, musí mít takzvaně ukončenou minulost. To znamená, že nesmějí nikde na to vozidlo existovat živý doklady. Jo? Nesmí být na nikoho prostě napsaný, na zemřelýho, na nikoho. Prostě to vozidlo musí být trvale vyřazeno z registru. Tam by mohl nastat malinko takovej háček, kdy vlastně od 1.5.2004 začal platit ten zákon o ekolikvidacích vozidel, že už potom prostě nestačilo, měli jste, já nevím, starou motorku, starý auto, nějakou starou Škodovku, že jo, přišli jste na úřad, že ji chcete odhlásit, tak jste si ji odhlásili, auto jste si nechali doma. Ale od 1.5.2004 to nejde, museli jste, pokud jste to motorové vozidlo chtěli trvale vyřadit z evidence, museli jste ho nechat ekologicky zlikvidovat odbornou firmou. Nicméně, dít by se to asi nemělo, ale třeba možná jo, nevím. I po 1.5.2004 jste si chtěli nechat zlikvidovat vozidlo, že jo? Chtěli jste si třeba to auto nebo tu motorku nechat prostě doma na zahradě. A tak jste se domluvili třeba se známým, který to dělá, že mám vyřídit protokol. Ale pokud vy byste potom to vozidlo chtěli postavit na veteránské značky, tak nemůžete. Jo? Protože to vozidlo vlastně neexistuje, nebo papírově neexistuje, nemělo by vůbec existovat, musí být sešrotovaný. Takže na to pozor, odhlášený vozidla pouze do 1.5.2004. Potom je tam teda samozřejmě výjimka, kdy v roce 2016 se rušily takzvaně ty polopřevody, a pokud byste na sebe nepřihlásili vozidlo, tak to vozidlo zaniklo takzvaně v polopřevodu. Jo? To se taky mohlo stát, že něco prostě starého, někdo to koupil, chtěl to na sebe nechat napsat, jezdil s tím v polopřevodu, vykašlal se na to, a tak ono vlastně zaniklo. Trvale se vyřadilo z evidence. Což je OK, v tomhletom způsobu to přihlásit na veteránský doklady lze. No. Co musíte udělat dál? Najít nějaký veteránský klub, nejlíp ve vašem prostě okolí, vytisnout si žádost, vyplnit si žádost, dojít za nima a domluvit se na takzvané klubové testaci. Ono, ta testace toho historického vozidla probíhá vlastně ve dvou krocích, nebo ve dvou stupních. Jo. Ten první stupeň je právě ta klubová testace, kde se to historické vozidlo testuje na jakoby historickou původnost. Jo? To znamená, že ten testační komisář by měl kontrolovat to, když já nevím, dám příklad, v případě třeba Javy 250, tak jestli opravdu v tom roce třeba 60, tak jestli ten motor tam je, jo? Jestli ty kola souhlasej, jestli to má štítek, jo? Jestli ten štítek sedí s motorem, jo? Jestli je tohleto všechno v pořádku. Pak samozřejmě pokud máte, já nevím, je to sportka na 19 kolech, tak abyste tam neměli 16 kola. Jo? Takže tam se vlastně testuje, zkoumá nebo hodnotí tato historická původnost. Docela by mě zajímalo, což já teda nevím, spousta, že jo, můžete si dneska koupit třeba na motorku štítek, jo, vyrazíte si nový štítek, nanejtujete si ho tam a máte prostě štítek. Nevím, jak by se tohle to řešilo, kdybyste tenhle ten štítek měli vlastně replikovej na té motorce při té veteránské testaci. Nevím, jak by na to koukali, podle mě by asi záleželo na posouzení toho konkrétního komisaře, vždycky je lepší tyhle identifikační znaky mít prostě
jakoby originál, jo, mít, i když ten štítek je třeba ošoupaný, ošklivý, prostě ho mít, nebo tam dát novej, ale mít ho třeba u sebe, jo, že už je špatně čitelný, že jste si vyrazili novej. Nicméně, ty testační komisaři by se měli řídit takzvaně podle kodexu FIFA, je to nějaká mezinárodní automobilová federace. Ale můžete si to všechno prostě dohledat na netu. Takže to je, tenhle ten, to je první krok, jo. Když vlastně tohleto všechno absolvujete, když tu klubovou testaci to vozidlo splňuje, když tím projde, tak tak přichází vlastně na řadu takzvaná krajská testace, jo. A při té krajské testaci se hodnotí nebo posuzuje spíše technický stav toho vozidla. Po mně chtěli potom s tou mojí Škodovkou, abych jim dal protokol, buď to od nějakého automechanika z odborné dílny, anebo z technický, že to auto je vlastně po technické stránce v pořádku, jo? Aby nepustili, ono to může být, já nevím, navoněný, nalakovaný, krásný, a na prto brzdí, kde si cosi, tak takový vozidla taky, jo? Oni to nemůžou prostě pustit do provozu. Já jsem nechtěl jezdit nikam za žádnýma mechanikama, i když by to asi nebyl problém. Nicméně já jsem si s tím autem, když už jakoby bylo hotový, když já jsem teda, abych to řekl, já jsem ho koupil, to auto, v roce, jak ho mám dlouho, před 3 rokama, a bylo odhlášený v roce 2002 a ještě vlastně do konce toho roku 2002 mělo platnou technickou, jo. Takže ono jezdilo a někdo už kdysi v té době ho vlastně jakoby renovoval nebo opravoval, jo. Mělo vyměněný nějaký díly, mělo vyvařený prahy, jo, bylo v takovém, furt se udržovalo v dobrém provozu schopném stavu. Já pouze co, tak jsem tam měl na výměnu díly, které byly sněný, bylo přední čelo, oba přední blatníky, jeden zadní blatník, ale u té Škodovky stovky to je prostě všechno smontovaný, jo, to je jak pucle, jo, to je na šroubech, prostě si koupíte, sehnal se blatník, nalakoval se, dal se tam, jo, hotovo, prostě. Bylo to takový jednoduchý, díky tomu, že to auto se pořád udržovalo v provozu a ještě v roce 2002 jste ho mohli potkat někde na silnici. Jo, takže vlastně při té krajské testaci se posuzuje tato technická způsobilost. Já jsem s tím autem dojel na STK, na Podvalu, kde jsem si objednal, že chci na vlastní žádost provést kontrolu brzd a kontrolu řízení. To, co mě vlastně oni řekli na té krajské testaci. Takže jim to auto mě tam vlastně zkontrolovali, projelo to linkou, jestli to funguje tak a tak. Samozřejmě ono to nebyla klasická technická, protože k tomu autu jsem neměl techničák, jo? Takže jsem jenom projel vlastně tou linkou, oni mě vyjeli protokol, kde bylo napsáno, že na vlastní žádost provedena kontrola brzd a řízení, vozidlo po technické stránce vyhovuje. A to bylo prostě celý. Ten papír vlastně se mi tam doručil a všechno bylo v pořádku. Potom vlastně na začátku, já jsem ještě zapomněl říct, že když vy si vyplníte vlastně žádost, teda já ji mám tady, já vám to přečtu. Je to vlastně tahleta žádost, kdy vy si ji vlastně stáhnete z internetu, nebo ji máte na inspektorátu, a je to na internetu, jo, je to volně ke stažení. Je to žádost o provedení testování historického vozidla. To si vyplníte a budete k tomu potřebovat 12 fotografií. Jo. Budete potřebovat 12 fotografií v případě motorky, 6 z pravé strany, 6 fotografií z levé strany. V případě auta, tak ty fotografie musí být 6 fotografií vlastně levopředku a 6 fotografií pravozadku. Jo. Přičemž já vlastně k tomu autu jsem měl ustřižený ten techničák, nebo já se bavím o autě, jo, kdybychom se bavili o motorkách, já měl ustřižený techničák a mám tažný zařízení, jo, který bylo zapsaný v tom techničáku. Tak já třeba to tažný zařízení jsem tam musel nechat a muselo být vidět vlastně i na těch fotkách, jo. To je důležité, aby tyhle ty všechny prvky to mělo. A tohle to se všechno kontroluje vlastně na té klubové testaci, jestli tohle to všechno sedí, jestli tam jsou kola, jaký tam mají být a tak. Takže k tomu budete potřebovat tyhle ty fotografie ve formátu 6x9 cm na lesklém fotopapíře. Já vím, že když jsem to auto fotil, šel jsem si ty fotky vyvolat, šel jsem do Globusu, do toho nějakého Kodaku, nebo co to tam je, tak ta paní mi s tím docela pomáhala, protože tenhle ten formát 6x9 oni neměli přednastavený, jo. A nakonec jsme to zvládli, vytisklo se těhletě 12 fotek, jo, 6 a 6, dodali se jim ty fotky a v pohodě. Pak se to teda podstoupilo na tu krajskou testaci, když se hodnotilo tohleto, já jsem jim tam dodal vlastně ten protokol z té technický, že to auto je, nebo to motorový vozidlo, budu říkat auto v mém případě, že je v pořádku.
Takže oni mi potom vystavili, oni mi vlastně potom dali tuhle tu moji žádost, která už byla strojově vyplněná, kde jsou údaje o tom motorovém vozidle jako takovým. Je to vorazítkovaný a s tou vlastně s touhletou žádostí vy si dojdete na příslušný dopravní inspektorát, na magistrát, nebo nevím, jak se to dneska jmenuje, prostě tam dodělají přepisy vozidel. Vyplníte další žádost, že jo? Oni to nedělají teda jakoby třeba na počkání v případě přepisu, ale mají na to snad 14 dní nebo 3 týdny, nevím, vím, že to trvalo docela dlouho. No a vystaví vám osvědčení o registraci motorového vozidla, to je tohleto, to je klasický prostě malý techničák, a tuhle tu knížečku, průkaz historického vozidla, vlastně jakoby velký techničák, kde máte zase krásně vidět dvě fotky toho auta a jsou tam o něm popsaný nějaký, překouknu, abych nelhal, nějaký vlastně ty údaje. Nicméně bylo dřív, že jednou ročně jste s tím vlastně museli jít na tu krajskou testaci, kdy se vlastně posuzoval ten technický stav toho vozu. Jestli všechno v pořádku, já to porazili, jako by taková technická, jelo se dál, teď byla změna, že je to platný na 2 roky, jako na klasický technický, jako na autě, jo. Takže jednou za 2 roky tam s tím dojet, jo, oni to zkontrolujou, urazej, hotovo. Výhody, nevýhody těchto veteránských dokladů, výhody. Já ty výhody v tom moc nevidím, ale obrovská výhoda teda jedna je to, nebo jsou dvě. Jedna ty výhoda je, že máte levný povinný ručení. Platíte 1/12 povinného ručení. Což je fajn, v případě auta je to fajn, v případě motorky to povinné ručení je relativně levný, tak to asi nikoho nezrujnuje, ale v případě auta je to docela jakoby znatelný. Druhá výhoda je to, že nedej bože v případě nějaký nehody, kdyby vás někdo naboural, tak pojišťovna při tom plnění na to motorové vozidlo přihlíží jako na veterána, nebo aspoň by měla, a ne na jako 45 let starou plečku. Jo? To je prostě, to je taková výhoda, jo? Tak To vidím jako výhodu. Nevýhoda je ta, že ty doklady nejsou přepsatelné. Ty doklady jsou jednak vázané na motorové vozidlo a jsou vázané na majitele. Takže v případě změny majitele ty doklady automaticky zanikají a nový majitel kupující musí tohleto celé kolečko absolvovat znova. To je nevýhoda. A další nevýhoda je to, že nikdy prostě nevíte, co naše zákonodárce napadne, kdy najednou prostě můžu říct tak a s veteránama teď se nesmí volně jezdit, zatím je to teda neomezený, ale může se s ním majet pouze na nějaké výšky, na klubové akce, na srazy a kde si co si. Zatím to prostě není omezený. Já kdybych chtěl, tak s touhletou stovkou můžu každý den jezdit. Jo, můžu, není to omezený. Je tam jedno jediné omezení a to, že vozidlo na veteránských dokladech nesmíte provozovat k podnikání. Jo, to znamená, že někdo má V3-ku a nemůže s tím, já nevím, někde jezdit a odvážet lidem svůj, přivážet písek a kde si cosi. Jo, to už je podnikání, tak to s tím podnikáte nesmíte. Docela by mi teda ale zajímalo, jak je to třeba s tím, že když někdo má opravdu tyhle ty veterány a má je přihlášený na veteránských dokladech a chtěl by je třeba půjčovat na nějaký akce, jo, třeba na svatbu, na veteránský akce, na nějaký přehlídky, někam to prostě půjčovat, mít opravdu fakt jako v echt veterány, jo, co není moc k vidění a tak, a měl by na tom třeba založený biznis, nevím, jak by se řešilo tohleto, nicméně to je mi jako jedno, no, jo. Takže já nevím, doufám, že prostě jsem vám nějak pomohl, jako víte co, ono se toho nesmíte bát, jo, podívejte se na web, ten, co jsem vám tam ukazoval, ten web zkoukněte, tam je o tom spousta informací, pardon, a takový důležitý, oni se berou vlastně dva druhy toho motorového vozidla, jo, buď je to původní stav, anebo je to renovovaný stav, to znamená, že původní stav je to tak, jak se to dochovalo, jo, může to mít svoje nedostatky, šrámy, prostě zub času na tom může být podepsaný, samozřejmě zase to nesmí být zrezlej šrot, jo, jak se říká, musí to být braný tak nějak jako rozumně, pak je to v pořádku, anebo to motorové vozidlo mít zrenovovaný, ale to znamená, že když já nevím, v případě kejvačky, jo,
tak aby buď byla černá nebo červená nebo Normandie, že jo, šedo modrá, tyhle ty barevné kombinace, abyste na veteránskou testaci, na klubovou testaci, na ten první stupeň nepřijeli, já nevím, s fialovou kejvačkou, jo, nebo se žluto-zelenou metalízou. To je taky špatně. Jo, musí tam být dodržený prostě to, co se v tom konkrétním roku výroby vyrábělo, to, co se dělalo. Dobový, samozřejmě, dobový doplňky bejt taky můžou, třeba v případě té stovky, já bych tam mohl mít klidně nějaký rádio, já nevím, Tesla, že jo, z těch 70. let, autorádio, který se v té době používalo. No, samozřejmě bych tam nemohl mít, já nevím, nějakýho čínskýho šmejda s vysouvacím LCDčkem na DVDčka. No, to by taky bylo špatně. To by se na tu veteránskou testaci muselo sundat. Takže tak, takže buď původní stav, dochovaný, bez nějakých zásahů, anebo prostě renovaci do co nejvíce původního stavu. Samozřejmě, jestli je někde nějaký šroubek, zase záleží na tom testačním komisaři, jo? Ono je to docela volidek, měli by se držet toho kodexu, ale samozřejmě, když někdy budete mít šroubek 13, původně mělo mít 14, a není to dvojčí bijící, nikdo to taky úplně neřeší, jo, prostě je to volidek, chce to, si to všechno brát prostě tak nějak rozumně, ale určitě se toho nebojte, jo. On ten proces se zdá relativně složitý, ale složitý to není, prostě na tom veteránském klubu vám všude poraděj a je to docela, je to zdlouhavý, ale není to jakoby nic složitýho, aspoň z mýho pohledu. No, tak přátelé, chtěli jste to vědět, abych vám to řekl, tak jsem vám to řekl. Já doufám, že se vám to video líbilo, ono to bylo takový kecací. Jestli jo, tak nezapomeňte odběr, nezapomeňte like, uvidíme se příště. Přátelé, díky moc, ahoj.